Aby byl tedy nerad, aby podobné tedy fotografie k nám docházely domů, jistě by to vyvolalo špatné situace. No a nebudeme to tedy déle zdržovat a dovolte mi, abych přivítal na pódiu první účinkující, jimiž je countryové trio duo 4HP. Tam za modrou horou, pod jimi lesy, tam jenom můj, tam leží Tennessee. Jsem vrátit se k mámě, zas jednou bych chtěl, vždyť pět dlouhých let už jsem jí neviděl. Tak zapřáň jsem koně a dál jsem jim směl, tam za modrou skálu jen dál na sever. Proč severní hvězda se zdá mlhavou, a divnej zdi divnej vrah má nad hlavou. Čím se s nima snad mě naposled, tak proč ženský pláčou pustí ryžové. Cože? Proč půl je černej, ale jako ten? A proč míří na Jiříšci já na sever? Proč mají koně vlava černý kotolik? A díra, co v hlavě mám, už nebolí. Jděte rád? Kluci, vzpomínejte! Tady jsou kouborovi, ne? Zapřáhnem koně, Jiřo! Tak kdo se jel? Tak zapřáhl jsem koně a dal jsem jim směr. Tam za modrou skálu jen dál na sever. Ní věc tam má, když jsme zapřáhli. Dobrý, tak jsme se pobavili a teď to...
Bude zima, po zimě přijde jaro, léto a budou čině, že jo. Kombajny vědou do polí a ženský doma budou kosit trávu, nakonec jsme taky králíkům, že jo. No a ještě bude pracovat jedna ženská, o který vám teďka zaspívám, že jo. A už měla jednou taky nehodu, ale tak si připomínáme, jsme to tam pracovat. Takže jdem. Žala lidská tráv, žala tu je zelen, zakusí zvrček rovnou do frenu. Lajdu, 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 lajda, lajdu, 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 lajda. Zavolali kněze, kněze Gabriele, a vím odžehnal zvrčka od frenu. A šel kolem voják a táhnul se mu tele a to jí odkouslo smrčka od prd. Dudlaj, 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 dá. Dudlaj, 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 dá. Smrdělo mu z huby ještě tři neděle, protože jí odkouslo smrčka od prd. Dudlaj, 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 dá. Dudlaj, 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 dá. To je taktika. Máme čas. Kdo tu píseň umí, ať ji s námi mele. A ten, kdo ji nezná, ať jde do prd. Dudlaj, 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 dudlaj,